bude zapalovat váš olympijský ohněk. Je to tady! Lyžování se věnují i ženy. Ale žádné křehulky, musí mít kondici. A pracuje i hlava. Poslední metry a velká favoritka tohoto závodu Gabriela Soukalová znovu útočí na vítězství v závodu na 15 km. Už se jí to povedlo ve švédském Östersundu. Povede se jí to i nyní. To je ono, paráda. Seš první, budeš na bedně. Jsem nejšťastnější na světě, mám zlato, budu první, budu asi zpívat, to bych měla. Tak a jdu na to. Martina Sáblíková byla vždycky dobrá a je dobrá i na asfaltovém povrchu, na Vysočině, jako na světových zamrzlých plochách. A doufám, že se těší, že nám přiveze nějakou zlatku. Martinko, pojď sem. Martinko, jak jsi nalazená na ovál v Soči? Co očekáváš? Já se toho vůbec nebojím. Vypadá to tak. Myslím, že dopadnu velmi dobře. Myslím, že mám vynikající formu letos. Takže nám ještě asi chybí Nikol, kde jí máme. Nikol, tamhle se nám válí Sudová. V jízdě v boulích se hodnotí technika jízdy, provedení skoků a samozřejmě čas. Nikol, pojď. Musíme je to otevřít, moje! Musíme otevřít olympiádu v Soči, pojď. Dámhle, holky, čekaj, rychle, musíme zpívat. Biatlon, flinta, liže a hůlky. Všude sní, všude sní, všude sní. V ruce zmrzlý máš. On your eyes on me. All meant for you. You'll see what no one else can see. And now I'm breaking free for your eyes only. Do Soči posíláme hodně energie všem našim reprezentantům. Myslíme na vás! Chlapci, vyhrajte jako v Nagano 98, držím palce. Budeme slavit zase všichni dohromady. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové!